Zdar a víte u dalšího videa, mou jméno je Tomky Zakotl a po dnešní době tu máme další díl ze série Slenoman. Ta rovka se jmenuje Slenoman Moves Die, Silen, Sotr, to jsou těžký název. Dokáčování vám, dejte odběr, je tu privátce policii, nějaký start, control credit, exit game, je tu Silen, trest a Christmas speciál. Dáme tohle jasně, Silen, stress in Silen City, pin 8 pages. Jasně, ve fore, ej, nebo he, get us, yo are yo a hunter on a prey, jasně, chápu správně, mám vydat 8 papíriků nebo 8 stránek, jasně, angličtina není dobrá stránka, i tak něco v anglicky, i tak něco v anglicky, jasně, next, pohodě, je tu lády, máme zbraň, můžu běhat, moment, můžu běhat, yes, můžu běhat, což je to město opuštěné, oh my god, co je to části, nějaký zebřík, tady nemůžu jít, tady bohy nemůžu, oh my god, to velké město, staré město opuštěné, to nejvyšší budova je tahle, ta bílá, oh my god, co je to části, moment, co je to části, nějaká věc, nějaká item, cokoliv, musím sbírat rozum papírku, nebo jsem strany musím nazbírat, a panové, moment, co je to části, něco, mám baterku, něco mám určitě, co tohle? Nůž? Jasně, zbraň, nůž, pane bože, tu nic není, oh my god, nic tu není, cože? To je velká místnost, oh my god, nic tu není, je to prostě další díl série Slenoman, dneska pondělí, to dneska upravím, aby vám to zítra, právě úterý, no jste spora, nic tu není, oh my god, nic tu není, moment item, ne, to je textura divná. Obráz se nepoužije, jasně, obráz nikání se nepoužije, pane bože, musím nás běhat 8 stránek, můžu běhat na pohodu, yes, běháme, skáčeme, oh my god, jasně, nějaký bordel, cože, nějaký bordel, další věci, kužel, nebo co to je, nějaký kontejner, to je kamion, co je kamion, v tomto městě, pane bože, kamion, kontejner, papírek, cože, papírek, mám papírek číslo 1, oh my god, papírek vem, máme papírek číslo 1, ne, oh my god, slenomani, pojďte vy kurvy, pojďte vy děvky, sorry za prostě slova, omlouvám se vstátele, omlouvám se, oh my god, máme zatím papírek z 8, běháme, pohodě, další lokace, cože, další barák opuštěný, co je reálně, další barák, nemám papírek, na palové, po dnešní době točíme něco normálního než Granny, než Simulator Supermarket i další videa, je to Slenoman, Moodie, dále mi těžký název, je to resume, restart, máme jenom jasně, skáčeme, moment. Máme celkem 2 pages, jako 2 papírky, jako 2 stránky, oh my god, všude pohodě, můj jméno je Tomky Zakotl, na kanále Tomky Zakotl máte všechny díly ze série Simulator Supermarket i taky ze série Slenoman a Granny, Elonan, skáč, prosím. Pane bože, skoč, tomu kdy skákej, pane bože, musím skákat, za 3, 2, i na teraz, to nefunguje, nemusím skákat, to není skákání, 3, 2, i na teraz, tak to nefunguje, no, velký problém, český hardcore a dáme si dnešní videjku, tamhle psátelé. Máme papírek číslo 3, ne Slenoman, skoč, skákej, yes, máme si papírky nebo si stránky, oh my god, kamion, je žlutý, oranžový, yellow, orange, kamion, jasně, papírek, kdyby, papírek, oh my god, máme 4 papírky, neboli 4 pages, jako 4 stránky, pojď sem zmrdé, pojď, bráš pro mě nemáš, ne, brácho na mě nemáš, ne, pane bože, máme celkem 4 stránky, 4 papírky, snad to co najdeme v této části. Oh my god, papírek, cože, oh my god, skáčeme, yes, papírek číslo 5, vynikající bebe a dáme si další timelapse u dnešního videa, psátelé. Jsem zpět, máme celkem 5 stránek, je tu nějaký kamion, je to autobus, cože, autobus, Slenomani, prosím, utíkáme nahoru, yes, baby, to je kamion, no co to je reálně, papírek, cože, mám 6 papírku, je tam papírek, číslo 6, pages, to jsou stránky mimochodem,
jsem dobrý češtin, dobré stránky, oh my god, co je? Jsem Slenoman, bráško, jsem mrtvej, Slenomane, jsem mrtvej, what the fuck, a to je mrtvej, zemřeš, yes, je mrtvej, konečně Slenoman, mrtvej, mám celkem 6 papírků, oh my god, nevím, jsou ty poslední dva papírky, nebo pak je, skáčeme, že by, skáčeme, vynikavci bebe, oh my god, si, dva, tak nic, diváci, tak nic. Pages, moment, v té části musí být pages, v té části musí nějaký papírek, nějaké stránky, je zebřík, je zebřík, je, dobrá zpráva, papírek, to je rakev, cože, rakev, prostě tu baráku, ničeho, papírek, oh my god, mám papírek číslo 7, mi chybí najít poslední papírek, nebo poslední pages, papírek, oh my god, typečku, ne, Slenomani, skáčeme, běháme, oh my god, snad to dáme, ne, skákej, jest kamion, jsem mrtvej typečku, ne, prosím, ne, skákej, pane bože, jsi idiota, skákej, pojď, běháme, pojď, teď, nemám pages, nemám poslední papírek, nebo stránku, to fakt nemám, oh my god, pane bože, jasně, mám 7 papírku, neboli 7 stránek, snad to dáme, snad dneska vydáme tohle Slenomana, tak se jmenuje Slenoman, můždí je, dál nevím, češký název, papírek, tu není ten papírek, pane bože, otevři to, všude si spadnou tyhle potvory, jasně, barák, moment, auto máme, pohodě, auto máme, skrce, yes, máme auto, co to je reálně, mám nábojnice, což je to brokovnice, mám brokovnici, ne, pojď sem, typečku, jsem mrtvej, to je baterka, cože, to je baterka, oh my god, moment, zpátky, na nůž to dáme, jasně, co je to části, papírek, tu není žádný papírek, tu není žádná stránka, oh my god, že sami natáčám přes nějakých 9 minut a 50 sekund, ne, 9 minut a 40 sekund, všechno pohodě a dáme si mega dojící, baby. Skáčeme na barák, yes, na baráku, jedna panové, skáčeme na barák, pohodě, je to taky papírek, tu není žádný papírek, tu nevidím žádný pages, pane bože, skáčeme, yes, dobrá volba, to je moc úzky, ne, skáčeme, oh my god, nemám žádný papírek a nevím, co mám dělat, obrázky, vydá se mi dělat, říkám si, ok, to se nemá, tak to stáneme a dneska to hrajeme, poprvé v životě dám tu hru, Slenomana, muzdie, moment, to je úzky, že? Úzky, skáčeme a nikam nic, papírek, kdyby papír, moment, papírek, pojď. Nemám papírek, pane bože, mám papírek, baterka se použije. Obraz, tak nic nepoužije, no, obraz nepoužije, pane bože, obraz. Tak nic, vynikající, úplně skvělý papírek, moment. Jediná textura, oh my god, what the fuck is that, obrázek, moment. Cože je teda ani pes, to je Dodge, jako gamer, cože, ten gamer, oh my god, ten gamer, čau, ok, psátelé, to obrázek, jako gamer, ok. Vše nepohodě, mám baterku, respektive nemám obrázky, nemám poslední obrázek, to mi chybí, a to pages, yes, máme nůž, baby, prosím, cokoliv najdi, tom sakte, cokoliv. Nemám papírek, oh my god, to nejde dohrát. Moment, papírek zjibí, papírek, pojď bráško, pojď. Teda skáčeme, prosím, yes, papírek zjibí, papírek. Tu není žádný papírek, oh my god, what the fuck is that? A tak zatím, čau, jen se dalšího z této rie, zkusíme dohrát Christmas level, nebo Christmas special, tak zatím, čau.